Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus, nejsem tam. Teda jo, pravda. Venda je totálně někde jinde, protože to si budeme, točili jsme k Vendovi nedávno tenhle ten simulátor, respektive kde skácíte stromy, jo, strašně moc jednoduchý. A mě to tak naprosto až moc jako chytlo, že jsem trošku na tom závislá a Venda mě chce jako v podstatě dohnat, ale proč vlastně to točím obecně? Je tady valentýnský update, nebo respektive valentýnský vajíčka. A když jsme hráli nějaký simulator, tak ty vajíčka byly ultra dobrý, jo. Já mám sice ultra dobrý vajíčka, ale zajímá mě, jak budou dobrý takhle. Tohle asi nepokácím, jo, ale to je jedno. Vím, že pár lidí z vás to hraje a dokonce jsem to tady i s pár lidma hrála, který absolutně jako neznám, takže kdybyste na tohle koukali, tak čus, celkem mě to bavilo s váma to hrát. A jinak já jsem trošku postoupila, naposledy jsem to hrála, tak jsem se zasekla v týhletý magic, vlastně jakoby, jak to říct, ne stage, prostě jako světě, nebo chápeme se, kde je tady ten obří strom. Já myslím, já původně říkám, že to je houba, jo, je to strom. A byl tam bug, že jsem nemohla kácet vlastně velký stromy, že vlastně jako se to nechtělo chytit. Konečně už to asi opravili, nebo nevím, zatím jsem s tím neměla problémy a já už jsem teda tady v samurajském, ale teda tady je to fakt hodně těžký a strašně těžký a prostě nemůžu moc vydělat, nebo nemůžu tak rychle vydělávat jako někde jinde. Je to prostě strašně moc na dlouho. Ano, přesně tak. Je to taková jako závislácká hra. No, jako každý simulátor. Ale jdeme se podívat za Vendou, abyste viděli, kde je, protože Venda je zatím noob. Cože jsem? Cože? Já okay, jsem nic neřekla, jenom v téhle hře. No, jo, jinak lidi, já to tady někomu zničím. Sorry, Vendo. Já to dám na jedno hitnutí, jo. To máš po ptákách. Ty zmetku. Venda je vlastně tady a musí vydělat, nevím, co je tady za 10 částku. 10 SX potřebuju a já už mám 5,2, což je to opět totálně na pohodu, protože vlastně tak dva ty stromy, kdybych skácel, tak to mám hotový. Oh, tak to je hustý. Jinak projdem si moje pety, mám je úžasný, já se teda většinou toho zbavuju a snažím se tady je vždycky spojovat úplně na nejvíc. Jinak tohle vlastně slaví to 2 měsíce nebo 2 roky, 2 měsíce to slaví. To je jedno, to je bokem. Dostala jsem totiž Mystic, úplně to bylo, oh my, jak to říct, no úplně random. A toho si teda držím, ten je zatím nejlepší. Myslím si, že to je zrovna možná z téhletý zóny, nebudu kecat, upřímně teďka jako nevím. Ne, z té předchozí, protože to bylo v tom pixelu. Z té předchozí, jo, tak z té předchozí ho mám. Pak a prostě od té doby se mi zatím nic takového nepoštěstilo. Jdeme dál. Čoklid, toho mám teďka s tým, myslím, že buď poslední, ne, z tohohletoho Candylandu. To je fakt hodně dobrý. To je vlastně legendary, taky úplně random. A jak tady to jsem vzala? Tohohleto. Hej, vidíte, já ho mám dvakrát. Vendo, mohla jsem ti dát ještě lepšího. Cože, ty zmetku? Takhle tady je ten hrozný. Jo, jinak tyhle ty pety, co vidíte u Vendy, tak jsem mu je dala já. Jo, protože abych šel prostě rychlejc, abych Makinu rychlej zdohnal, aby jsme mohli hrát se spolu, no. Přesně tak, chceš ještě lepšího peta, toho, co mám já, toho čokoládovýho. No dávej, no počkej, já to mám disabled, já nevím, až teď? Jo, až teď můžu dát ti trade, dobrý. Dobrý, tak Vendovi, já jsem si toho nevšimla, jo, sorry. A prostě ještě lepší. Vlastně ne, proč ti to dávám? Já jsem si ho mohla vyměnit. No to je jedno. Ne, nic takovýho, hezky budu mít já. Vlastně pro mě je to teďko ten nejlepší, jo, pro info. Jo, je mi to jasný, ty vogu, já jsem si ho nevšimla, sakra, teďka jsem celkem já v řeči, to jsem si pohoršila. No to je jedno, už je to jedno, už jsem ho darovala, tak si ho nech. My ale vrátíme se zpátky na začátek, ven do ty klidně kácej, nebo chceš, já ti nechci. Já dodělám strom a budu mít peníze teda do té další lokace, ale půjdu teda s tebou rovnou na ten začátek, abychom se mrkli na ten Valentín. Na ten Valentín, tamhle máme valentínský. Za prvý, nevím, kolik to stojí, a za druhý, zajímá mě, kolik to bude mít šanci. Srdíčka, ano, ty teďka jsme měli i v Ježišmarja, v čem to bylo, v nějakým, jo, kde jsme kopali krumpáčem, tak tam byly srdíčka. Co je skvělý, můžete otevírat 3 vajíčka spolu, což je úplně epický. Samozřejmě mám hodně peněz, kolik to stojí? No, 10 000 těch diamantů. Dobrý, mám miliony, takže v cajku. Já právě taky 37 milionů, takže to úplně totálně na pohodu. Zatím jsem nejlepší získal Uncommon. Já jsem získal už za ty 4%. Nevím, co to bylo, jestli rare. Já předpokládám, že epic, asi... Epic. Už... Cože? Už jsem získal. Jak je to kurně možný? Proč mu ještě takovýho... Dobře, mám rare, já mám unicorna, dobrý. To je za 6. A dobře, já si tady budu otvírat, co Venda může to, a já se podívám, kolik mají. A zase tak dobrý teda nejsou. Ne, čekala nejsou? Čekala bych to lepší.
Jsou celkem k ničemu, nebo jak to, kolik mají? No zatím ten jako re Epic, tak má krát 600. Aha. No to chce teda celkem k ničemu, tak když počkej, udělám golden, tak z toho balonku mám teda, ten byl uncommon, tak má 480, no to se teda fakt jako bez legace moc nevyplatí. To se jako nevyplatí jako vůbec. To je ale mám a ještě k tomu, když je to za ty diamanty, sice ty diamanty dávat jenom do upgradeu na sebe, jo, ale čekala bych to lepší, teda to mě celkem zklamalo. Jo, no já jsem taky čekal, že to bude lepší. To mě jako celkem zklamalo, ne že ne, tím pádem. Sorry, ale musím vás zničit. Zničit? Jo, já nebudu je mít u sebe, že když zavazím místo. Takhle, jaže jako, co chceš zničit, jsem nechápal. Zavazím mi místo, dobrý, tak už mám zase čisto. Jinak koukám, já už jsem teda v tom Candylandu, no. Konečně jsem se teda jako dostal a já jsem dostal čokoládovýho Immortala. O, super. Počkej, equip best. Takže mám dva, to jsem to dostal z toho spinu. Houby. Počkej, tak tím pádem já jsem ho dostala asi možná i teďka na začátku, jak jsem to spinovala, to bude ono, protože podle mě jinak by tam, dobrý, tak nic. Tak jsem si to, na to máte jenom žádná celá 1%, což jako je taky jako hodně dobrý, že jo, dobrý rare. Jako jo, no. Sem nejdu, já jdu dál, když už. Sorry, Vendo, opouštím tě. Ne. Tady se musím trošku vylepšit, tady dokonce máme už i enchanty, absolutně, teďka si, ne, crafting, pardon, crafting, já jsem tady nechala crafting. Předtím něco craftit, absolutně nevím, kde se to kam dalo, co se kam dalo a co jsem s tím mohla tím pádem, víte co, já budu, dobře, tohle craftit nemůžu, protože já mám opici, sakra. Ty nemáš tohle, opici. Tohle jsem zatím jako trošku nepochopila, takže kdo víte, k čemu to je, tak bych byla ráda, jako. Ale zatím tam nejsme, jinak můžete mi říct, co já mám teďka zase, jo, já mám to první. Upřímně nevím, jestli na tom, dobře, nemám dva, takže já budu muset hold tady kácet. Tady mi to fakt dlouho trvá, zatím nejvíc, co pokácím, tak jsou tyhle ty malý stromy, samozřejmě tenhle ten větší, asi bych už taky pokosila, ale si myslím si, že mi to bude dlouho. Jo, tady mi to trvá fakt hodně, takže zůstanu u těch malých. A hold, tady musím fakt vydělávat ještě hodně. Chtěla jsem pokusit tenhle velký, ale to bych tady asi zůstala tak hodinu. Což upřímně nechce se mi. Jinak, co je skvělý, tak čím víc hrajete, tím dostáváte víc dárků. Samozřejmě je hustý, že tady máte i daný statistiky a dostanete i teda, tady jsou i questy. Achievementy. A dokonce, teďka nevím upřímně, kde to je. Tady. Statistiky, jak dlouho to hrajete? Hraju to skoro 4 hodiny. Ježíš, a ok. Dostala jsem se takhle daleko, takže ne, že bych vám radila, jo, že to máte hrát, jo, ale i za ty blbý 4 hodiny jsem jako fakt daleko, takže zas tak těžký to není. Sice teďka už jo, už je to pomalejší, ale furt to jde. Jinak co se týče vajíček tady zrovna v této zóně, tak oni jsou poměrně drahý, jo. 20 SP a já zatím získala vlastně ty první 3, ty zbylý ne, jako chtěla jsem trošku utrácet v tom, abych jako, jestli bych na to měla jako šanci, nebo respektive, abych dostala zase něco lepšího, ale upřímně zatím se mi to nevede a jako stát tady a jenom dávat erko, což je jako taky dobrý, jo. Musím říct, že to je snad poprvé, co mě baví otevírání vajíček, já to nikdy nesnášela, když musíte klikat jenom po jednom vajíčku. Takhle je to fakt rychlý, precizní a celkem i dobrý ty vajíčka jsou. Oh, epic, kolik dostáváš? Vážně jsi dostal zase 20. Epic. Už jsem spoko. Takže to bys mi to mohla dát, viď? Rozhodně ne. Jak jako ne? Rozhodně ne. Teďka máš dva dobrý, fakt jako dobrý pety. A jeden je díky mně, takže buď tichá. A chtěla jsem víc být zprostá, jo, ale nebudu. Chápu, buď stichá a kácej a stromy. No, jasný, jo. No ty kokos! Pardon, teďka se snažím získat 5 epic těchto těch petů, mám 4 a já jsem získala ještě jako lepšího legendary. A ten má 110 tisíc! Ty ze mě děláš fakt srandu, to už není možný u tebe, ty, tohoto. Tím pádem ještě musím získat teda jednoho toho pátýho epic, abych si je mohla spojit a vlastně se mi pak udělá krása, jdu spojovat. Nevím proč, ale fakt tady ty petové mě strašně baví dělat, protože strašně krátko to, nebo takhle, oni nejsou drahý vůbec na to, kolik vy prodává, no vlastně, jakoby získáváte těch peněz. Takže jsem momentálně úplně v sedmém nebi, mám 110, 50, 39,9. Je hrozný tohleto, měla bys mi taky něco darovat.
Já si myslím, že jsem ti darovala už dost. Málo, takže, málo. Žádný takový, teďka potřebuju peníze na novou sekírku. Dobře, ty chvilku počkáš. Já jsem teďka koupil čokoládovou konečně už. Jo, já mám novou sekírku a jo, tak to bude ultra, ultra dobrá. Teoreticky za chvíli budu moct pokácat tenhle ten zlatý strom, tím pádem z toho dostanu ještě mnohem, mnohem víc peněz. A momentálně, vidíte to v chatu, tohle se mi už stalo jednou, nějaký týpek, teďka je to teda jiný samozřejmě, ale předtím se mi to už stalo. Prostě, chápete to, jak někdo může mít prostě takovouhle šanci získat toho peta? Sice jo, chápu, když máš hodně peněz, tak jenom stojíš a klikáš, nebo máš auto otevírání, jo. Ale prostě i tak, taková šance úplně mili procentová a on to získá. Jo, no to je úplně nejhorší, no. Tahle už je to lepší, ale furt mě to upřímně nebaví takhle dlouho čekat na to posekání toho stromu. Tyhle ty malý dám na hit, no tak to je taky dobrý. Takže když se tak vezme s touhletou sekirkou, mám svoje peníze zpátky jenom prostě za chvíli. Fakt to je mnohem lepší. Jo, to je pravda, no. To nevíš, Vendo, ty to nevidíš. Dobře, tak pardon. Kolik vůbec potřebuješ našetřit na tu další zónu, abys byl u mě? 10, teď nevím čeho přesně, ale SP nějakých. To tak to máš ještě dost. Kolik že máš? Hele, teď já jako kupu vajíčka, ale teď mám SX, jo, nějakých 50, ale jako už to jde taky daleko rychleji, se přiznám. Oh, tak super. Oh, zelený, ale zelený, no tak ten chci toxic. A navíc je strašně kouzelný, když takhle můžete dostat vlastně ty lepší stromy. A tam je zlatý, tak pro ten si taky dojdu. Já teď teda kupu nějaký vajíčka, abych teda když tak mohl nějaký ty rare hodit do sebe a třeba to bude něco lepšího. Ale, já si chápu, no. Nevím, bo, jako myslím si, že stejně mi to bude k ničemu, jo, protože mám ty lepší, co mám od tebe, takže si myslím, že to stejně asi, ne, jo, teď jsem dostal epic zase, koukám, no, takže to zase nejde, no, jako, nevím. Já si myslím, že jako lepší už nemůžeš dostat, já ti můžu maximálně dát třetího toho, aby si měl trio čokoládových. No, koukám, že Candy Hexagon 9x, tak to, no 9x, rarovej, goldovej, tak to je úplně k ničemu, no, je to... To je třetího čokoládovýho? Možná jo. Možná jo, až tak. Ach jako, když nějak nedáš, tak co mám dělat, že jo? No tak musíš mi to ale povolit, abych ti mohla... Ježišma, já to mám vypnutý, protože mi tady furt něco vyskakuje, že jo? Tak, máš tam teda třetího goldovýho. Ano, ano, ano. Moc goldovýho? Goldovýho, cože? Teda ne, sorry, čokoládovýho, sorry. Já bych bral toho goldovýho, tak mi dej goldovýho. Ano, věřím, to bych chtěl každej. Oh, další týpek, co dostal mega ultra dobrý vejce, cool. Ty 0000002, ty, mně spíš přijde, jako kdyby si ty týpci koupili, ty jo. Jo, protože já teďko koukám Secret Elegant Dragon. Ty kráso, jestli opravdu to není jakoby z těch koupených vajíček za Robuxy, bez agrace, to mi přijde fakt až tak divný. Vůbec nevím a nevím, no. Řekla jsem si, že jdu na ten goldovej obří strom. Jsem za 1/3, takže vypadá to nadějně, sice to bude trvat asi tak, řekla bych, 5 minut, ne-li 10, ale pokácím ho a jsem zvědavá, kolik z toho dostanu peněz. Protože je goldovej a obří. Já jenom teďko přemýšlím, nebyly tady nějaké potom nějaký upgradey a podobně na začátku takhle? Jsou v druhé zóně, já už je mám vymaxovaný. Aha, no já si... Ne úplně všechny, ale třeba na ten hit a tak, jakože damage, tak jo. Jo, já si právě nejsem jistý, jestli jsem si právě něco takhle tam kupoval nebo ne. No já si, že nekupoval nic skoro z toho, tyjo. No vidíš to, pak jako jak mám tady dávat tak pořádný damage, tyjo. Hele, damage multiplayer mám na maxu, player speed nepotřebuji, more storage, to bych možná mohl, to je celkem levný. More crystals, no možná bych taky mohl vylepšit. Luck multiplayer, no vážně, dokonce můžeš mít i větší štěstíčko, to taky beru. A no nevím, vypadá to, že asi jako jinak asi už nic kupovat nebudu. Jo, tak super. Jinak ještě Vendo, takhle. Kolik jsi už otevřel vajíček? Jak to mám vědět? Mám to někde napsaný? Dej vlevo, jak máš takový ty tři... kvádry. Ano. Tak profil a budeš tam mít napsáno, já nevím koliká to dobře, je. Dobře, 588. Ok. Ty máš? 758. No tak to není zase tak daleko nejsem. A kolik stromů pokácených? Ježišmarja, počkej, stromů, to je tady 386. Ok, já skoro 600. Ježišmarja, ty máš dvojnásobek úplně. Už se blížíme pomalu do finiše, za tu dobu, tak už jsem získala 200 000
o něčeho, nevím, co to je za měnu. A já si myslím, jako, že dostanu ještě jako fakt hodně. A teďka si říkám, jestli se vyplatí čekat na to, až budu mít jedno N, anebo získat lepší sekírku. To je trošku jako dilema, jako tak či tak musím získat oboje, jo, ale to bude výhodnější. Jako první koupit. Krása, už to budu mít, Vendo. Jež, mám 668, a já můžu na další, lidi, prostě bída, kupuju další sekírku. Můžu ji získat a momentálně jsem švarc. No, ale já vím, ty ale... velký stromy, styra, střední dávám na hit, tak to je pohoda. Na mě maky ale nemáš s tím švarc. Jo, to je pravda, to si musí nechat. Já si myslím, ale že bych to takhle mohla ukončit, protože co jsem chtěla získat, jsem získala. A jsem na sebe pyšná, teda hlavně na tohleto peta. Vendovi jsme trošku pomohli, ale nebojte, já to ještě budu hrát, protože mě to fakt jako baví. Zkuste si to zahrát taky, máte to určitě v popisku videa, takže tak, mějte si krásně a čus. Čus.